A s námi ve studiu právě sedí pan Mikeska. Dobrý den. Dobrý den. Vy nejste na naší škole poprvé, že je to tak? Ano, my jsme se tady asi omylem nebo náhodou setkali, poněvadž sem docházím na svoje hodiny k vaší pedagožce, tedy i k mojí, ke Galemácku. Já jsem se o vás dočetl, že jste nestudoval konzervatoř, ale gymnázium a poté jste se dostal na vyšší odbornou školu herectví. Netrpěl jste na gymnáziu? Naprosto ne, ne. Já jsem byl rád, protože si myslím, že herec nebo kdokoliv by měl mít nějaké penzum vědomostí a to s dovolením si myslím prostě mladému člověku na konzervatoři dáno není. Takže pokud jsem pak chtěl studovat jakoukoliv jinou vysokou školu, tak myslím, že to gymnázium je ideální. Takže vůbec jsem netrpěl, ne. Zkoušel jste DAMU? Zkoušel jsem DAMU, ale loutkové divadlo. Mě dost překvapilo, že to vlastně je víc alternativní. Nakonec to teda asi nevyšlo, když jsem se tam nedostal, ale myslím, že mě na základě toho pozvali na tu vyšší odbornou a já jsem byl úplně prvním studentem. A kdo byl vaším pedagogem na herectví? Mým pedagogem, hlavním pedagogem byla Eliška Balcerová. No to je krásné. Já jsem, když jsem si o vás hledal informace, tak jste mi udělal radost, protože jsem zjistil, že máme jednu věc společnou. A to, že jste už během studia na vyšší odborné škole nastoupil do svého prvního angažmá v Mostě. No, a to máme společný. No. Vy jste v Mostě. Ano. A právě jak se to stalo? Prošel jste konkurzem? Tam zrovna dělali baladu pro banditu, scháněli nějakého prostě banditu. Já jsem zrovna měl dlouhý vlasy, zrovna jsme zpívali, dělali jako jeden muzikál, tak se to sešlo, ale absolvoval jsem tam konkurz. Komický na té celé situaci je, že tehdy je to no, 19 let, jsem hrál Nikolu Šuhaje v inscenaci Balada pro banditu a my teď Mladé Boleslavi taky hrajeme Baladu pro banditu a já opět hraju Nikolu Šuhaje, když tam pak přijde ten mladý bratr a říká, že naše máma zase čeká, tak říkám, že to musí být věc Makropulos, ta naše matka, tak jsem se do té stejné role vrátil po 17 letech. Během té chvíle, co jste byl na volné noze, jste si uvědomil, že chcete studovat režii? No. Jo? A jak to přišlo? Nevím, tak to najednou přišlo. A já jsem k tomu inklinoval už od svých 4 let, kdy jsem se naučil před školou psát, abych si mohl psát hry. Ty hry jsou dneska u nás rodinný klenot, protože to teda jako nazývat to hrou je opravdu jako přemrštěný. Mám ty písmenka taky ty zrcadlově obrácený, že mají ty bříška na druhou stranu. Je to jako legrační, ale vlastně ten pocit jsem měl tehdy ve 4 letech nebo v 5, stejně jako dneska. A nyní vlastně už několik let působíte v Mladoboleslavském divadle. Já jsem právě rodák z Mladé Boleslavy a pro mě to divadlo bylo něčím strašně kouzelný. Jak to vlastně působí na vás? Kolik let už tam účinkujete? Já ani nevím, 15 bych řekl tak určitě. To divadlo je krásné, je to opravdu čistá secese a tohle divadlo má jednu velkou výhodu, i když se sedí na balkoně, tak vlastně na to jeviště je tak blízko, že se tam velmi dobře hrajou i komorní věci. Já nesmím také zapomenout, že jste v roce 2014 dostal cenu Thálie za mužský výkon roku v činohře. Za jakou roli to bylo? Je to Prokletý básník, Paul Verlaine, ve hře v textu Úplné zatmění. Je to mimochodem taky film, ale původní je ta divadelní hra. Je to psycho.
Je to hra, pokud si pamatuju, na té hře jsem Mladé Boleslavi právě byl. Je to, odehrává se to v akváriu nebo u... Akvárium to není, je to uzavřený prostor a to není sklo, to jsou zrcadla, je to vlastně prostor jeho bytosti, jeho hlavy. Já vlastně ani o přestávce neodejdu. A když přichází lidi do sálu, tak už tam jsem jako ta postava. A jaký to byl pocit? Strašně zavazující. Já jsem hrozně se bál, že zklamu lidi, kteří mi fandějí. A není to jako Česko hledá talent nebo superstar nebo něco takového. Já jsem ten večer nic neskazil, blbě jsem nezaspíval nebo nezažongloval. A stejně jako z těch tří, jako dva odejdou. Sice se dostali do té trojky, ale první nejsou. A já jsem hrozně měl pocit, že zklamu strašných lidí. Takže především zavazující a jsou to strašné nervy. My jsme letos dostali jako divadlo vlastně už pořadí třetí Itálii a já jsem Radimovi Madejovi říkal, že si to ať nečeká, že si ten večer užije, protože to je jenom strašný stres a akorát se člověk musí kontrolovat, aby tak jako nezávazně vypadal, ale to, že mají všichni na tom jevišti ty nervy napjatý, to je jako logická věc. Proběhlo vám vůbec něco hlavou, když jste šel k tomu pultu už s tou cenou v ruce a měl jste teďka říct? No, mě proběhlo hlavou to, že vůbec nevím, co mám říkat, protože to si opravdu člověk nechystá. Krom toho, ještě na těch tálích je odpoledne zkouška, protože je to přímý přenos. A vy si zkoušíte to přebírání, zkouší si to všichni tři, dostávají nějakou hnusnou vázečku z rekvizitárny a umělohmotnou kytku. A teď je to kupovat prostě zajíce v pytli, já si nebudu připravovat, komu děkuju. Ještě předtím, než vím, že opravdu mám právo poděkovat. A v tu chvíli jsem věděl, že vlastně vůbec jako nic nevím. Já jsem tam měl rodiče, a moje máma první, co řekla, proč ti nedali tu zelenou, ta ti líp jde k obleku. A myslím, že to beru poctu, ale ne pro sebe, protože já jsem jenom zrovna vidět. Já vím, že účinkujete v tuhle chvíli i v divadle Pohádek. A snad je to představení Bob a Bobe? No a to je moje divadlo, můj soubor, divadlo Anfas, kde se jednak věnujeme tvorbě pro děti a jednak tvorbě pro dospělého diváka, pro mládež, kde se snažíme pohlednout na klasické kusy, ať už dramatické nebo nedramatické, z perspektivy člověka žijícího v 21. století. Tak třeba teď aktuálně v této dramaturgické linii máme na repertoáru jak žena Onegina nebo Manon Lesko. No a v divadle Pohádek občas hostujem právě s těma klasickýma pohádkama. A zase jedna ta linie jsou večerničky, protože jednak je to prostě kvalitní materiál, jednak to děti baví a jednak na to vzpomínají i rodiče. Jakou vy máte nejoblíbenější pohádku? To úplně nevím, já určitě nejsem takový ten typ, co začne u Vánoce a začne sjíždět ty pohádky. A to vlastně jako, já vlastně nevím, jestli mám rád pohádky. Takže spíš komedie nebo ne, komedie, tragédie? Já jsem takový ten pateťák. Já vím, že v tuto chvíli režírujete představení Faust, nebo už je nastudováno? No, to je omyl. Já jsem ve Faustovi hrál v režii Pavla Keka, tam jsem hrál Mefistofela a to, o čem vy teď mluvíte, tak to je úniková hra, což není divadelní hra, to je moderní druh zábavy, kdy lidi už si nechtějí hrát virtuálně, ale chtějí to zažívat na vlastní kůži a podstata únikových neboli escape exit game je, že váš tým, hraje to 2 až 5 lidí, je zavřen do místnosti a
pomocí indicí, je to taky trochu Da Vinciho kód nebo pevnost Bojár, ale je to založený především na selském rozumu, na představivosti, na fantazii, na logických operacích. Vy se do hodiny musíte dostat z té místnosti. A já jsem tu hru vlastně vymyslel na základě legendy o Faustovi. A navazuje to na klasiku Sartra a Buñuela? Ne, úplně tak, i když samozřejmě jistý znaky se tam dají objevit. Tohle opravdu má základ nikoli v divadle, ale v počítačových hrách, které k nám do Evropy přišly z Japonska, kde už opravdu v 80. letech to velmi rádi hráli. V tuhle chvíli vlastně je to po celém světě, ale základ je opravdu to, že dřív člověk prostě chodil a kurzorem šmejdil po nějaký místnosti a klikal na různé věci a hledal, jakým způsobem se dostat ven. V jakých inscenacích vás v tuto chvíli můžeme vidět a kde? Poslední, co jsem naskoušel jako herec, tak je inscenace, který jsem úplně propadl, protože já jsem to nikdy nehrál. Je to Kabaret, což je onen slavný film, ale samozřejmě první zase byla divadelní hra. Je to jeden z nejslavnějších muzikálů. My to hrajeme opravdu s živým orchestrem pod taktovkou Jakuba Šafra. Hraju opravdu skvěle. Je to velmi těžký zpívání. Jsem zpátky u Gali Macku, samozřejmě z tohle důvodu k ní sem chodím. A pro mě obrovská zkušenost, protože já tam hraju toho kabaretiera, to je postava, která nemá vlastně svůj příběh, ačkoliv tam vlastně pořád, je to nějaká jeho výpověď. A musel jsem se kvůli tomu opravdu, má tam hodně písniček a naučit stepovat a takové věci, takže za to jsem rád. Já bych se jako na poslední otázku rád zeptal, jestli máte nějaký svůj vlastní, anebo aspoň oblíbený citát, nebo motto? No, zrovna tuhle jsem si vzpomněl na Sokrata, tak jsem musel říct, máš pravdu, vím, že nic nevím. Vždycky, když si myslím, že už vím, tak další okamžik mi dá najevo, že opravdu nevím nic. Ale pak si říkám, že to je vlastně docela dobrý, že člověk je potom takovým stálým hledačem. Pane Mikesko, já vám hrozně moc děkuji, že jste přijal naše pozvání sem do studia na Mezinárodní konzervatoř v Praze. Já taky děkuji za pozvání. A já se budu těšit zase někdy příště.